Už jste někdy viděli odrůdu třešní, která plodí už za měsíc? Tato nová semena třešní byla vyšlechtěna na Floridské univerzitě v USA a potřebují pouhý měsíc k tomu, aby plodila. Co je ještě důležitější, mohou se přizpůsobit jakémukoliv prostředí půdy, takže je můžete pěstovat kdekoliv na zahradě nebo dokonce v květináči. Tento nový druh třešní má nejen velké a šťavnaté plody, ale také vysokou úrodu, jeden strom může pokrýt týdenní potřebu pro 10 lidí. Navíc naše třešňové stromy po sklizni rychle připravují další plodící cyklus, což výrazně snižuje náklady na nákup čerstvého ovoce. Ať už je horké léto nebo chladná zima, pokud je slunce, stromy stále plodí, takže si můžete celý rok vychutnávat čerstvé a chutné třešně. Naše semena jsou pečlivě vybírána ručně, aby bylo zajištěno, že každý zákazník obdrží kvalitní semena. Pokud nebudete spokojeni, nabízíme plnou náhradu. Prvních 100 zákazníků, kteří nyní objednají, může využít akci 1+1 zdarma a navíc obdrží kompletní sadu pro pěstování, která vám umožní snadno zasázet váš ovocný strom.